jsme nebyli psychicky i fyzicky připraveni. A dáte si nějaké předsevzetí do dalšího zápasu? Je. Já taky povídat, vole. Vypni to. Říkám, vypni to. Co myslíte, proč jste prohráli? Čem byla ta hlavní chyba? Protože jsme nebyli fyzicky i psychicky připraveni. A dáváte si nějaké předsevzetí do dalšího zápasu? Cože? To je otázka! Já to zabil! Já protestuju! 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 Ochranka! Počkej, to jsem připravil! Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.